Každý rok migrují miliony zvířat a vracejí se domů. Ale některá jsou v tom lepší než ostatní. Tomko, to není New York, ne? Povídám, to není New York. Jak přejedeme Evropu, aniž by si nás někdo všimnul? Cože? Pozor, zaznamenali jsme divoká zvířata na svobodě. Spojte mě s kapitánkou Diboa z kontroly zvířat. Neboha zvěř, postarám se o vás. Klupatý, co budeme dělat? V davu se neschováme, není to Afrika. Pustíte nás dovnitř! Díky, na příští zastávce vystupujeme, vracíme se do Ameriky. My taky jedeme do Ameriky. Cože, můžeme jít s vámi. Teda? To je vlak jen pro cirkusová zvířata. Ale my jsme cirkus. A co umíte? Cirkus, ta-ta-ta-ra-ra-ra-ta, afro-cirkus, afro-cirkus, afro, puntíky, puntíky, afro. Vážně? Letos v létě. Jestli chceme domů, musíme předvést něco, z čeho všichni ulítnou. Já jsem na lodě. Ne. Udělají cokoliv pro to, aby se dostali domů. Odpalte nálož! No, to za vstupné přece stálo. Utíkejte, svou kůži neschováte. Co to děláš? Zebry řídit neuměj, to umějí jen lidi a tučňáci. Madagaskar 3 ze studia DreamWorks ve 3D. Hele, tohle není první třída. Už ti někdo řekl, že vypadáš jako supermodelka? Páni, to je ženská.